Tak Jenny, jak se ti líbil film? Já teda musím říct, že po dlouhé době mě film hodně jako se dotknul, že byl krásný, byl strašně zajímavě natočený, ač to vypadalo na komedii zpočátku, tak ve finále to bylo strašně vážný téma, nebo těch témat tam bylo víc a já musím říct, že já teda naštěstí jsem nikdy nic takového nezažila, kdybych měla tatínka, co pije, nebo bychom se dostali do takových dluhů, nebo bych přišla o maminku. Ale musím říct, že ač jsem to nezažila, tak mě to šlo prostě strašně pod kůži a i sozičky. A teda musím říct, malá holčička, co tam hrála, tak to byla neskutečná. Ta prostě to zahrála tak úžasně, že to je podle mě jako obrovský talent. Jenny, co teďkom děláš? Na čem pracuješ? Já teda klasicky pořád muzikály, Děti ráje se vrací do Prahy opět. A jinak teď hodně solově, různé italské koncerty a další. A jinak s ABBA Stars pořád koncertujeme, máme různě turné po Evropě, takže pořád něco. Já teda musím říct, že jsem se poslední roky tak nějak víc nasměrovala na ty koncerty, než na to hraní, protože jsme měli strašně moc koncertů nasmluvaných, jak s ABBA, tak s dalšími projekty nebo solově. A vynechala jsem i spoustu konkurzů na muzikály a tak dál, takže teď jsem si tak nějak uvědomila, že moc nehraju tolik, jak bych chtěla a už mi to chybí. Takže teď jsou i další konkurzy, takže já plánuju určitě někam dojít a třeba i něco vyjde, tak třeba se někde potkáme.